To je svítící člověk, ráno. Svítící člověk, no. Ať se netoč, nebo ti vypiju ten tvůj džusíček. Já se rád. Karel. Nebo co u nás nebudeme kupovat? Budete jo? Hmm. Jak jsi to dostal, ty debilko, ty debilko.
lahoďte. Asi bych jenom tak trošku. To zkus. Saffron. A koupili jsme tady na trhu krevety. Vypadá to, že by to mohly být zase, já nevím, taky 2 kilka necelý za 200 rupek, takže na naše je to asi, já nevím, taky 120, 30 korun. 80. Nebo 80, vlastně. Ale že teď to ta superová práce to očistit a máme v plánu dneska vlastně udělat ty krevety na kari. Tady je modrý zázvor, taková záležitost, to jsem ještě neviděl. To je taky takový sušený, takže použijeme masiv napínáka, sašiny. No a teď si pojedeme to, teď to očistíme a krevety na kari, banán, ananas, chili, smetana, máslo a taky nějaké věci. Tak jdeme na to. Nedřív vlastně takhle se odkydne ta hlavička. Ty slušný, oni mají na koupíno, jo. Teď už se jede tenhle ten styl. Jsou malinký. Ty ocásky tam asi nechám. Tady ještě takový ty bobky. Odstavíme tu kočičku, nohy do pryč. Do pičičky. Já jsem vzal to nařízne pěkně. Ale dá se to stříhko tady zrovna. Je to střílečko krásné. Vypášeme. Jsou docela malinký, ale to budou asi hodnější. Včera to hejtele byly. Včera tam byly nějaký to, ve? Včera byly větší, dneska jsem viděl zrovna i jak rybáři vyndavali síť tady hned u moře. To by si viděl, by si koukal, Marty. Hned u nás, jak se koupeme, tak vyndali 4 malý žralky. Jednoho rejnoka, asi 6 olihní. Takový ty malinký mečonky, asi 8 kousků a pár rybiček. A jako super, no. Mě to překvapilo, že takový blízkosti už ty žraločci s tím rejnokem tady. Je půlmetrový hloubce, kde my šlapeme, že bude dneška asi chodit v pantuflích. No já jsem tam viděl to, ne? Naposled jsem tady byl, tak jsem tam viděl... No
normálně jak tam bylo celý hejno těch ryb, víš co, jako vyskočilo z vody. Hmm, tam loví, no, to loví ty dobřství, jo. Takže my jsme úplně vlezli taky. To padá z ruce mrchy, jedny klouzavý. Tady to je vám vystřívky, tak tady zase ještě nekakala asi. Jsem nějaký plnou právě, no, stalo. Já jsem měl tak, že měla tři stříka, ty jo. Dáváš tam ty ocásky, jaký nebo jsem dáváš? Mně se nepovede, takže si jsem osm dal. Jsem vytr. Mají tady ty líný pavouky. Se divíš. Že se zmačkáme česnek. No, dáme si česnek, teď to trochu hodíme do toho kary. S tím, co tady máme v zázračném kutlíčku. Za 700 trupek od takového malého hajzlíka, který nás určitě podělal, ty je docela solidně. Ale taky těžký, ty, když v tom městě kořenář byl jenom jeden, takže ty ceny člověk nemůže nějak vychytat. Místních Evropanů, no, tam jsme to nějak nesehnali nějaký informace. No, to mělo být to kary. Ještě si to potvrdím. Tohle je vlastně ta masala. To je vlastně stejný, tyjo. Ale tohle by měla být ta masala, tyjo. Jsme ty masaly brali víc, jo? Tohle to bude ta masala, no. To tam asi dávat nebudem. Když tady se to dává skoro do všeho. Dále si tam ještě vysek tuhle směsi. Tohle by se mělo jmenovat masala zob kika. Tam anýs. Je to takový lehce pikantní a hodně aromatický. A tady to jsou vlastně tohle fakticky jsou sladký, ty sladký jaký bonbonky. Pak tady máme koriandr. Máme tady čerstvý, takže tenhle ten bych tam asi vynecháme dneska. Dobřeka nebudem. Muskátový květ. Je krásný, to je nádherný. Sůstní záležitost. Dá fajn, nádherný. Kmínek. Římskej, pepřík. Tady to už jsem zapomněl, tyhle cukry. To je hořčice. Jo, hořčice, asi mustard. Suzdám. Bílej, fakt peska. Modrý zázvor. Tak tam sekni trošku toho čerstvého koriandru.
Hola, má. Je hodně aromatický, nepřáněl bych to. Všechno radši nějak, tyjo. Nechcete strávit nějak spoustu času v té oné toaletní místnosti, tak je dobrý to všechno takhle nějak to nejlepický mít. Jenom tak nějak decentně, nějak jsme narychle nesehnali tady nějaký brkínko, takže je to fakt velká omluva. Ale myslím, že to tady na tom zvládám taky. No to jenom decentně, to tam ještě když tak přidám. Tu cibuli jsme tady měli někde? By tam měla být, ne? Tak to, pak to uděláme. Máme rukavici, já jsem zrovna ten z těch, co si vždycky zdrčí prsty do toho dočí. Takže to nebo pokoušíme. Tady to čili je docela fakt silný. Myslím, že to bude nebo. Tak budu muset nebejt se robota. Já to ještě. Necháme to jistě jen s těma nezlikama, ať se trošku užijem. Musím říct, že tady v Indii jsem byl lidi, co tady prostě, co se týče těch jídel a takhle, takže všechno pálí a takhle. Nezažil jsem tady ani jedno jídlo pálivý, takže se možná dneska vyčeřím. Tady máme ještě takovou trošku extra veržínku. Španělský. 250 ml, tady dost drahý. Ale bohužel potřebný. Nebo spíš pohudík. Ale by tady být ještě, tady je taková jako sůl Himalaje. Nevím přesně. To je záč, to nám tady dali místní ty a